Turnovské nemocnici proběhl seminář na téma výživa jako lék. Seminář byl uspořádaný pro sesterský personál a cílem bylo jim říct, jakým způsobem se změnil dietní systém, jaké jsou nové sippingové přípravky, jaké jsou jejich nové chutě. Výživa je velmi důležitou součástí léčebného plánu a vzhledem k tomu, že naše populace se potýká s nárůstem civilizačních onemocnění a také s tím, že velmi narůstá podíl seniorů hospitalizovaných a ti mají specifické výživové požadavky, tak bylo nutné na to reagovat novou koncepcí dietního systému pro hospitalizované pacienty. Ten se přepracoval v roce 2021 na základě výzvy Ministerstva zdravotnictví a záleží pak na konkrétních zdravotnických zařízeních, jaké ji budou uplatňovat. Rozhodně výzvou pro současnou dobu jsou civilizační onemocnění, nádorová onemocnění, seniorní populace se svými specifickými potřebami, rizikem malnutrice a dysfágií. Takže tímto směrem se snažíme upravovat stravu pacientů na lůžkových odděleních k jejich plné spokojenosti a také k tomu, aby byla podávaná strava výživově vyvážená a aby splňovala důležité výživové parametry.